Já jsem se tak dobře vyspala. Moje nová postel je tak strašně pohodlná. Já tu ještě chvilku zůstanu. Je to tu hrozně pohodlný. O, co to je? To je nějaký divný, takový studený. Co to je? O ne! Moje postel je úplně mokrá. Já myslím, že jsem se počúrala. O ne! Teď určitě o svoji postel přijdu a budu muset zaspat v miminkovský posteli, protože jenom miminka se počurávají. No, musím to nějak zařídit, musím to vyprat, nebo já nevím. A možná, že bych ji možná mohla dát jenom do sprchy nebo do vany. No, tak tady dám na to, pustím na to vodu, dám na to šampon. A toho si určitě nikdo nevšimne a budu si moct moji postel nechat. Ale co udělám s těma dupačkama? Ty jsou taky úplně mokrý. Oh, co si počnu? No já prostě si dám tu deku do vany a naložím si tam taky. Tak a teď jenom pustím vodu a už to máme hotovo. Emo, co děláš? O ne, Julian. Přece se nemůžeš koupat v oblečení. O ne, Julián mě viděl. Co budu teď dělat? Oh, to se přece neměl nikdo dozvědět. Co tam děláš s tou peřinou? No, to je můj ručník. Emo, to není žádný ručník. To je přece deka. S dekou se nesmí člověk koupat. A bez tak se vůbec nemáš koupat samotná, když neumíš plavat. Co to... Proč to tak smrdí ta deka? I ty smrdíš? To jsem nebyla já. No je to jako záchod, ale co to je? O ne, on to ví. Oh, Juliane, já jsem se počúrala. Teď je to venku. Co? Ty jsi se počúrala? Emo, to přece není tak hrozný. To se tak prostě může stát. To se stává i větším dětem. Mně se taky někdy stane, že se ještě trošku počůrám. Ale nikomu to neříkej. No, ale ta deka a ty, vy docela smrdíte. No, musíme to nějak umýt nebo tak. Já ti pomůžu. No já se hrozně bojím, že přijdu o moji novou postel a že se budu muset vrátit do miminkovský postele. Prosím tě, už nejsi žádný mimino. Já jsem ti říkal, že ti pomůžu. A to taky udělám. Tak, a já mám vždycky dobrý nápady a držím svoje slovo. No musí to zůstat tajemství. Já jsem tak hrozně ráda, že mi pomůžeš. To se nesmí mamka ani taťka dozvědět. A Hanka raději taky ne. Emo, jako první se musíme zbavit toho zápachu. Ty hrozně smrdíš, opravdu. Toho smradu se budeme muset nejdřív nějak zbavit. A tohle je mamky voňavka. Možná to nějak překryjeme, ten smrad. Mamka taky vždycky hrozně hezky voní, jako po ovoci a tak. Tak to určitě budeme moc překrýt to, jak ty smrdíš, uvidíš. To je dobrý nápad. A já myslím, že už to teďka nikdo nebude cítit. Jdu dolů. Ale buď opatrná, jestli si toho někdo všimne, tak si budeme muset rychle něco vymyslet. Kde jsou ty dva? Už tady udělám kakao, ta bude mít určitě radost. Že by ještě ani nevstali? No, Hanka je už u kamarádky, ale Emma a Julian musí být přece nahoře. Co to tady tak? No, já tady tu vůni nějak znám. Ahoj, Emo. Podívej, už jsem ti uvařila kakao. No, nějak mi to připomíná... Mami, já myslím, že se mi kočka vyčurala do postele. Já jsem se prostě probudila a moje postel byla úplně mokrá. To musela být určitě zatoulaná kočka. Já jsem se nepočurala. Ty jsi se počurala? No, já bych se vsadila, že to je moje voňavka. No, tak to musím určitě vyměnit. Emi, ale nic si z toho nedělej. Prostě to vypereme.